tum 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 tum. Známá hra z dětských let, o židli míň napročet, jak hejno much praví poledne. Jeden z nás už si nesedne, o židli míň, o hlavu víc těžko hraje, kdo se stydí. V září zřítelnic vidíš, co je tady všude zatracených lidí. Přede mnou jeden pán je z té hry trochu polekán, utírá si z čela pot, běhá v kruhu jako o závod. Hudba zhasla v jeden ráz, každej svoji židli hledá. Můj strach je tady zas, když se ptáš, proč jsem tak zatraceně bledá. Vždycky dobrák najde se, co ti tvou židli odnese. Dělej s tím, co chceš, už si nesedneš. Nový kolo, novej den, měl jsi štěstí, asi spokojen. Zamknu dveře, schovám klíč, já měla smůlu a musím ven. Musím pryč, než bude sát jedna židle na pódiu. S tebou nechci oni hrát, když už vedle tebe takhle zatraceně žiju. A co když dobrák najde se, co nám tu židli odnese, potom lásku vem, kde vem, už si nesednem, už si nesednem, už si nesednem.